Hledáte místo pro svůj nový domov? Líbila by se vám novostavba na okraji města, navíc na velmi pěkném místě a na dosah přírody? Pokud jsem vás zaujal, tak možná právě pro vás mám tuto jedinečnou příležitost. Vítejte ve Frýdku Místku, a to na Nových Dvorech. Konkrétně se jedná o lokalitu zvanou Kamenec, kde se pod stejným názvem v současné chvíli staví tato rezidence. V první etapě zde vyroste 17 moderních řadových domů s dispozici 5+KK. Jejich velikost nabídne dostatek místa nejen pro mladou rodinu s dětmi, ale spokojené bydlení zde určitě najdou i ti, kteří by si z některých pokojů vytvořili pracovnu anebo pokoj pro hosty. V přízemí domu je naprojektován prostorný obývací pokoj s kuchyňským koutem, ložnice, toaleta, technická místnost a úložný prostor pod schodištěm. V prvním patře pak najdeme další 3 pokoje, šatnu a koupelnu. Zahrady, na které se bude vstupovat přes terasu, jsou orientovány na jih, takže sluníčka si zde můžete užívat téměř po celý den. Vzhledem k výhodné poloze se z tohoto místa stalo jedno z nejvýhledávanějších míst v okolí. Zarezervujte si svůj termín co nejdříve a vyberte si tak jeden z domů. Můžete si tak splnit svůj sen o novém bydlení. Tak co říkáte? Je to právě toto místo, které hledáte? Pokud ano, jsem tady pro vás. Do té doby se mějte hezky a na shledanou.